Tak dobrý večer. Dobrý večer všem. Prosil bych zpětnou vazbu, jestli mě slyšíte, vidíte. Je to vždycky trošku napínavý, jestli to funguje, jestli vám funguje technika, nebo ten éter, to přenosové napětí. Výborně, všechno v pořádku, vidíme se, slyšíme se. Dneska nás tady začíná málo, nevadí, oni se připojí, dáme si takový zahřívací kolečko mezi tím, než se připojí další. Pro ty, co jste tady, se snad ani nemusím představovat. Já jsem Milan Trčka, regionální koordinátor nebo kurátor pro Českou republiku, regionální kurátor Skyward Community. Stále si zvykáme na nové názvy, na nový název naší společnosti. Víceméně už ho mám zažitý, ale občas se mi to stane. Takže vidíte na obrazovce spojení na mě. Vofojte si to, opište si to, telefonujte, mailujte, podporujte náš Facebook, sdílejte, tak aby se to dostalo k co nejvíce lidem, informace o naší technologii. Jsem moc rád, když věnujete pozornost. Vítám Michala, věnujete pozornost informacím o Skyway. A takže se těším na dnešní večer a přeju vám příjemnou pohodu nebo dobrou pohodu a příjemný zážitek. Budeme mluvit o připomenu některá slova pana Junického, pana Anatolia Junického. Budeme mluvit trošku o ekologii, uděláme si takový ten základní prezentaci, ne úplně základní, ale prezentaci pro pokročilé, protože základní prezentaci pro ty potenciální investory, pro ty, co ještě nejsou zainvestovaní, to měla Janička dopoledne, Jana Trčková, Jirmanová. Takže já bych měl navázat a pokračovat v krátké prezentaci pro pokročilé investory nebo pro ty, co se chtějí dozvědět něco dál. Takže pokud máte ofoceno, obsáno, tak můžeme jít dál. Já jsem tenhle obrázek už tady měl minule, koronavirus nezastaví string technologií. Myslím si, že je potřeba to stále opakovat. Vy jste určitě zavnímali i to, že máme ohrožen termín Expo 2020, že to možná bude Expo 2021, ale uvidíme. Zatím je vše v řešení. Poslední slovo bude mít jednání v Paříži. V každém případě organizátoři jsou připraveni na odložení. Já bych tady chtěl mluvit o vyjádření pana Anatolie Junického, když trošku popsal situaci, pokud bude Expo odloženo, tak máme náhradní program, máme v našem inovačním centru Šariach připravenou, nebo budeme mít připravenou expozici, to, co by mělo být na expu, tak bude v šarže. Já to někdy čtu, tak jak se to píše, tak se omlouvám. Takže v šarže bude tam k vidění vysokorychlostní unibus, nákladní unikont pro přepravu námořních kontejnerů. Část 2,5 kilometrové trati bude hotová, takže Unicont bude v podstatě v provozu. Budeme tam mít ukázat, nebo bude tam mít k nahlédnutí nebo k ukázání fungující model, 12-metrový model, takže kde se bude simulovat naše trať, naše vozidla. A se koukám, jestli jsem na něco nezapomněl. Takže tam budou modely, nejenom obrázky. No a samozřejmě jedna funkční trať, 400 metrová, ta už je hotová, kde
budou jezdit unikáry, respektive zatím jeden unikár. A jak tady píše, to si dovolím doslova citovat. Pan Anatolij Junický píše, a to nás asi všechny nejvíc zajímá, my tyto plány neměníme a chystají se k podpisu smlouvy na adresné projekty v hodnotě a v rozsahu 10 miliard dolarů. Minimálně 10 miliard dolarů, doslova používám slova Anatolije. Takže bez ohledu na to, že bude metro expo odloženo nebo ne, budou se podepisovat smlouvy za minimálně 10 miliard dolarů. To si myslím, že je úžasná zpráva. Je to zpráva pro všechny, kteří, já jsem chtěl říct, pochybuju, ale já si myslím, že nikdo z nás nepochybuje. Jde spíš o to, že se trošku obáváme důsledků koronavirové pandemie. Ale musím říct, musím zopakovat, myslím, že už po třetí to opakuju, vyjádření zainteresovaných osob, ředitelů, že celý svět stojí jenom v Minsku a v Šarže se buduje, se pracuje. Já jsem tady měl fotky ze staveniště, tam je velmi čilý ruch, jenom jsem to nestihl zařadit dneska, zařadím to možná příště. Je tam velmi čilý ruch, i s rouškama se tam pracuje. Víme, že ta komunikace mezi Dubají a Šarží je zastavena, že se nemůže přejíždět, to znamená, že tam v podstatě ty dělníci bydlí v Šarže a nocují a pracují. Takže síly jsou napnuté, aktivity jsou nepřerušené, buduje se dál, což je velmi, velmi dobrá zpráva pro nás, pro všechny. Takže znovu opakuju i pro ty, co jste se přihlásili malinko později, o pár minut. Slova pana Anatolija Junického na expu, i když se nebude pořádat, tak v rámci naší expozice v Šarže se chystají k podpisu smlouvy na adresné projekty minimálně za 10 miliard dolarů. 10 miliard dolarů. Takže to je k té dnešní situaci, k situaci v souvislosti s pandemií. Možná, že bych ještě mohl trošku zopakovat jeho slova, myslím, že už jsem tady minule říkal, že dochází k degradaci obalu země, biosféry a že je narušen imunitní systém celé biosféry, hlavně půdy naší země. Víte, jakým způsobem na tu půdu útočíme. Útočíme na ní chemii, útočíme na ní špatnou orbou a tak dále. Útočíme na ní tím, že se ta půda neodpočine, že nestřídáme plodiny, že tam nemáme jednou za 10 let minimálně rok odpočinutí a tak dále. Je toho hodně, je toho mnoho. A já ještě pak zopakuju na konci, že pan Anatolij Junický má na všechno v podstatě řešení. Nejenom v souvislosti s dopravou. Pokud můžeme mluvit o dopravě, tak bych tady chtěl říct, že tady si najdu jeho slova, že v podstatě, a teď se mi to tady, a tady to mám, že v podstatě auta, nebo respektive dnešní doprava, vyprodukuje nebo spálí 2 miliardy tun paliva, což a k tomu 30 miliard tun vzduchu, takže to jsou prostě obrovské čísla a pokud to někdo nezastaví, tak to prostě tak to prostě
Já teďka hledám nějaký vstřícnější slova, než že prostě už nebude nápravy. Vy znáte to vyjádření OSN a 15 tisíc vědců naší planety, že máme 12 let, což se shoduje s panem Anatolijem Junickým. Pan Anatolij mluví o 2 až 3 generacích, kdy bude úplný konec. Chtěl jsem se tomu vyhnout, ale asi je potřeba to říct. Takže jestliže tím, že spálíme ročně 2 miliardy tun paliva, ale já bych tady chtěl říct, to je současná situace, ale ta situace prostě značně bují a množství automobilů prostě stoupá. Víme, že do roku 2030 má být tady na planetě dvojnásobek, znamená více jak 4 miliardy aut, pokud dneska jsou něco přes 2 miliardy. Tak prostě umíte si představit, co to znamená, jestliže dneska v České republice na každého z nás spadne 10 tun CO2, tak co to bude znamenat potom, když ty automobily se zdvojnásobí. Jenom na spalování paliva je potřeba 3x více kyslíku a kyslíku je v atmosféře 21%, takže v podstatě 5x víc vzduchu potřebujeme na spálení těch 30 miliard tun paliva. No a co to dělá v ovzduší, to prostě už tady nemusím popisovat, co dělají zplodiny. To asi je každému z nás jasné. No a pokud bychom měli nahradit to, co nám tady napáchá spalování fosilních paliv, konkrétně v dopravě, tak na to bychom potřebovali 200 milionů hektarů lesa, aby se obnovil kyslík, který spalují jenom automobily. Takže víte, že dneska ty největší zaoceánské lodě, kontejnerové lodě vyprodukují CO2 jako 1 milion osobních automobilů. Jedna loď. Takže nejsou to jenom auta, jsou to lodě, jsou to samozřejmě letadla. To všechno je potřeba nějakým způsobem eliminovat a je tady pan Anatolij, který v podstatě má řešení. Má řešení i na tu imunitu naší půdy, ale mluvil jsem o tom minule, nechci to dneska rozvádět, aby jsme stihli všechno, co tady mám pro vás připraveno. Takže pojďme na prezentaci. Anatolij Eduardovič Junický má v podstatě univerzální jediné řešení nebo jedinou alternativu pro naši planetu a ta spočívá v hlavním patentu, v hlavní nosné myšlence a to je struná kolejnice. Jak vidíte, tady vždycky si chvilku hraju se šipkou, protože to je trošku umění chytit. Vidíte tady struny, které se předepínají na 180, ale až i na 400 tun, podle toho, jaká má být nosnost. Víme, že dneska se v Šarže buduje trať, 2,5-kilometrová trať, která bude mít nosnost víc než 5 tun. To znamená kontejnery, 3,5-tunový kontejnery plus vozidla. Ta trať prostě zvládne. A tomu samozřejmě odpovídá předpětí těch strun, které tady vidíte. Vidíte tady komunikační kanály, kde jsou světelné kabely a tak dále, kde je veškerá komunikace. Víme, že pod našimi tratimi se nebudou stavět nebo nebudou realizovat inženýrské sítě. Když mluvím o tom podloží, tak se tam nebudou realizovat ani komunikační cesty stavební. Všechno se bude dít z vrchu.
z již postavené trati na již postavené trati, tam se bude dovážet materiál a tak dále. Takže ta strunná kolejnice, ty struny jsou zalité ve speciální betonové směsi v kovovém pouzdře a nahoře vidíte hlavu kolejnice. Takže to je náš patent. Pan Anatolí se vyjádřil teďka v tom svém blogu videí odpovědi na otázky, že neexistuje alternativa, že z mnoha důvodů jsme jediný a že se jediní a že se nebojí konkurence. Já to možná ještě pak na konci zopakuju, proč, anebo v průběhu, proč se nebojí konkurence, je to hodně. Je to například aerodynamika, které se, jak on říkal, nikdo na planetě, co se týče pozemní dopravy, nevěnuje. Věnují se jí letci a podvodní loďstvo, to znamená ponorky, ale na pozemních komunikacích se to prostě neřeší. A pan Anatolij Junický má, nebo náš hlavní designer má, jak víte, vysokorychlostní unibus, říkáme mu Delfínek, má součinitel odporu vzduchu 0,05, což se blíží k ideální variantě. Ideální varianta je 0,04. Přičemž když si odmyslíme kola a všechny ty spoje, které a všechno to větrání, všechno to, co tam musí být, tak když zkoušel jenom samotný model bez kol, a tak jak jsem říkal, tak se dostal i pod 0,04. Takže znovu opakuji, to je vývoj, který on to tam v tom videu jmenuje. A to možná příště si připravím trošku líp, to, co on komentoval v těch svých blozích. Několik miliard dolarů by stál konkurenci jenom vývoj aerodynamického tvaru vozidel. A jak víme, nebo jak on ví, jak on připomněl, nikdy se tomu nevěnuje. A připomínám, že to je jenom jedna oblast, kterou má pan Junický patentovanou. To znamená součinitel odporu vzduchu. Například srovnatelný, pokud bychom to chtěli srovnat s Bugatti Veyron, s osobním automobilem, tak ten má řádově víc než osmkrát vyšší součinitel odporu vzduchu. Možná by stálo za to říct, že bychom potřebovali 125krát větší výkon k tomu, aby jsme uvedli do pohybu v rychlosti 500 km v hodině pozemní vozidlo na pneumatikách. 125krát více, to znamená 2,5 tisíce kW. To je 5 tankových motorů. 2,5 tisíce kW my jsme potřebovali, aby jsme pozemní vozidlo na pneumatikách zrychlili na 500 km v hodině, nebo respektive, aby jezdilo touto rychlostí. Takže to jsou úžasné věci. Jak jsem slíbil, na příště si připravím další zajímavosti z toho, co, protože je to hodně, z toho, co on připravil, nebo co on, jak on odpovídá na otázky investorů a řekneme si prostě příště o tom víc. Takže teďka pojďme dál na naši prezentaci. Máme tři druhy tratí, lehká trať, pevná trať, polopevná trať. Polepevná trať, to jsou kolejnice, které jsme před chvilkou ukazovali. Tady máme na té pevné trati máme příhradový nosník, který je taky z předpjatého materiálu. To jsou ty těžké nákladní trati a vysokorychlostní tratě, to znamená ty unikonty, jak jsem o tom hovořil. To je ta 2,5 km trať v Šarže například. No a pak máme lehkou trať, řekněme vysutou trať. Tady máme rozpětí mezi sloupy v Marina Gorce 400 metrů. Mohl bych tady mluvit o tom,
jak se vyjádřil, nebo respektive nevyjádřil k tomu pan prezident společnosti Siemens, když byl v naší expozici na Inotransu v roce 2017, když se ptal, jak dlouho jsme vyvíjeli vozidlo, ve kterém seděl, to byl Unibus. A Viktor Baboren mu odpověděl, že necelý rok, tak prostě krutil hlavou a říkal, nevěřím. A pak ještě několik dalších otázek, zase nevěřím, ale když dal poslední otázku, jestli tohleto je funkční model, nebo prototyp, tak mu Viktor Baboren odpověděl, že to je prototyp a že odsaď jde přímo na trať, kde rozpětí mezi sloupy je 400 metrů, tak bez slova boku dveřmi odešel pan prezident společnosti Siemens. Prostě nevěřil. Přičemž už ta trať stála a víme, že 29. listopadu 2016 se nám tam rozjel naše první vozidlo Unibike. Tak, pojďme dál. Tady máme už některé výhody. Tato moje prezentace je zaměřená hlavně na výhody, aby jsme viděli, v čem je naše technologie lepší, v čem je, řekl bych, výrazně lepší. Pojďme se podívat už po vizuální kontrole. Vidíme naši trať, nebo rozdíl mezi naší tratí a stávající konvenční dopravou, dopravním systémem. Vidíme ten rozdíl v tom množství materiálu, v množství pracnosti a i samozřejmě v ceně. Připomínám, že naše těžká nákladní trať a vysokorychlostní trať je samozřejmě nejdražší varianta, ale přesto ty investiční náklady jsou minimálně 7x nižší než konvenční technologie. Naše náklady na 1 kilometr začínají na 3 milionech dolarů. Můžeme se pohybovat až do 5 milionů dolarů podle náročnosti terénu, podle toho, jestli to je ve městě nebo v horách a tak dále. Možná, že bych tady mohl říct svoji osobní zkušenost z rozhovoru, tady konkrétně musím říct na ministerstvu dopravy, ano, s panem ředitelem Sosnou, ředitelem strategie rozvoje našich dopravních systémů v České republice. On mluvil o tom, že vysokorychlostní železnice, a bylo to za přítomnosti pana generálního ředitele Svobody, vysokorychlostní železnice, která se teďka připravuje k výstavbě ve stávajících koridorech, tam je průměrná cena investičních nákladů nebo výše investičních nákladů je 1 miliarda korun. Takže 1 miliarda korun za kilometr oproti 3 milionům dolarů za kilometr, to je prostě víc než 10x, daleko víc než 10x nižší, levnější. No, možná jste si zatím přečetli další výhody. Časová náročnost realizace projektu, myslím, výstavby, to znamená fyzická realizace projektu, je 0,5 kilometru za jeden den, to znamená za 2 dny postavíme 1 kilometr. Investiční návratnost, což je v podstatě neslýchané, protože tady jsem hodně opatrný, když mluvím s lidmi, kteří se starají o dotace, prostě stávající železniční tratě, stávající městská hromadná doprava a prostě veřejné komunikace se dotují. Tam není ani řeč, nemůže být ani řeč o nějaké investiční návratnosti, jakým je třeba České dráhy. Jsou prostě beznadějně neziskové, naopak dotují se ze státního rozpočtu a z jiných rozpočtů. To samé městská hromadná doprava se dotuje samozřejmě z magistrátního rozpočtu každého města a tak dále. Takže to jsou některé výhody, o dalších budeme mluvit dál.
pojďme se podívat, co tam mám dál. 1 milion pasažerů denně dokážeme přepravit obousměrně na našich vysokorychlostních tratích, a to v 6 místních modulech. Já když jsem tohle prezentoval tanzanské vládě, tak se tam dva ministři trošku zakabenili, začali počítat a opravdu jsme pak, když jsme skončili, tak mi ty výpočty ukázali a opravdu to spočítali tak, že to je možné při dvou vteřinových intervalech při rychlosti 500 až 600 km hodině. Takže to jenom pro doplnění, protože ty první myšlenky jsou samozřejmě takové, že to není možné. Ale je potřeba si vzít do ruky kalkulačku. Pojďme dál. Naše technologie nezná překážky. Vidíte, že dokážeme překonat rozpětí až 5 km, ale i víc. To znamená mezi sloupy. Vidíme, jakým způsobem se to dá řešit. Nemusí to být jenom opravdu vysutá trať, ale ta trať může, ty strunné kolejnice můžou být takhle zavěšeny. A samozřejmě na podpěrách nepotřebujeme tunely, nepotřebujeme mosty. To si myslím, že už jenom tyhle ty dvě věty prostě jednoznačně hovoří o nákladech a o energetické náročnosti. Já jsem to vlastně nedořekl. Já jsem to nedořekl a to doříct musím. Investiční návratnost našeho systému je 3 až 5 roku. 3 až 5 let. Já jsem dlouhodobou pracoval jako developer, nebo měl jsem developerské aktivity, takže vím, že bytový dům, stavěl jsem bytové domy, nebo rekonstruoval jsem bytové domy a hotely, penziony, podobně, ale musím říct, že u hotelu je to trošku lepší, ale bytový dům má návratnost 25 roků. 25 roků, když si zainvestujete do bytového domu. A myslím si, že investice do nemovitostí jsou velmi, velmi zajímavé a velmi bezpečné. Přesto ve srovnání s investicí do technologie Skyway je to nesrovnatelné. 3 až 5 roků návratnost, to prostě... Tady musím říct ještě jednu věc. 3 až 5 roků návratnost, přičemž například lístek pro jednu osobu na 1000 kilometrů, to je nějakých, když to přepočítám na koruny, maximálně 450 korun. 380 až 450 korun. Takže takováhle obrovská, nebo takováhle výrazně krátká návratnost, investiční návratnost při takovýchto cenách, když prostě do Chorvatska dojedete za nějakých 400 pádě maximálně, tak si myslím, že stojí za zamyšlení a stojí za úvahu o tom, jakou technologii my podporujeme. A podporuje to i tady, to pak ještě znovu připomínám, na konci ještě o tom budu mluvit, podporuje to i to vyjádření pana Anatolie, že nemáme konkurenci a že se nebojí konkurence ani do budoucna. Takže tady vidíte implementaci naší technologie, naší dopravní technologie v různých podmínkách, například ve městě, nebo tady překonáváme záliv na Bajkale, na jezeře Bajkal. Tady to jsou dopravní cesty v Indonésii, to znamená z ostrova na ostrov. Pojďte mi říct, pojďte se společně zamyslet. Já doufám, že se neopakuju stejně jako posledně. Pojďte se společně zamyslet, když máme dva ostrovy, dvě hlavní města, kde je potřeba dopravovat materiál i osoby, tak teďka to funguje, jak dojedu autem na břeh, tam přestoupím na loď a na nějakou bárku a prostě pomalým tempem, šnečím tempem se přibližuji k druhému ostrovu, tam se zase musím přestoupit nebo přeložit náklad a tak dále. A tady naše rychlost, jak víme, je 150 km v hodině a jedu z města do města. Bez ohledu na to, jestli tam mám vodu nebo nemám. Co se týče městské dopravy, tak víte, že ideální řešení je ve výškových domech, které si sami
dokážeme postavit velmi rychle, stavíme z vrchu, na to má pan Anatolij Junický taky patent, můj syn, projektant, inženýr, to mi to podpořil tu myšlenku, potvrdil, není to úplně nová myšlenka, ale pan Anatolij ji vyvinul k téměř dokonalému způsobu. Takže představte si těch věžových domů tady v tom městě, já nevím, větší množství a prostě z věže do věže my jedeme naší technologií nebo dopravujeme se našimi dopravními moduly. No a v té věži jsou samozřejmě umístěny to, co my nepotřebujeme, ty dvě patra na přestupní stanice, tak ostatní se pronajímá, můžou tam být obchodní domy, školy a podobně, nemocnice a tak dále. Takže i v rámci toho domu si vyřešíme různé své potřeby. Pojďme dál, tady máme ještě jednou různé způsoby přepravy. Vidíme, že ta kontejnerová doprava, už o tom mluvila Janíčka dopoledne, to je prostě úžasná věc a pan Anatolij zase potvrdil ve svých blozích teďka, že v podstatě první adresní projekty z největší pravděpodobností budou na kontejnerovou dopravu, že o to je obrovský zájem a že už existují zájemci, konkrétní zájemci, kteří čekají na tu naši 2,5-kilometrovou trasu, která bude z části zprovozněna už v říjnu letošního roku. A možná si zkuste sami představit, když jdete po dálnici, když byste tam neviděli kontejnery. No a teďka jsem chtěl říct hřeb nebo bombonek těch výhod, které máme. Znáte dopravní technologie, která je energeticky soběstačná? Já si myslím, že tohle nemusím komentovat, že hnedka v následujících dvou snímcích vám dokážu, že nebo ukážu, jak je ta energetická náročnost vysoká. V každém případě na provoz našich tratí stačí takovéhle malé elektrárny, malé větrné turbíny, fotovoltaické články, a které budou umístěny na všech kotevních pilířích a ta výrobní kapacita je spočítaná tak, že 80 až 70% vyrobené energie můžeme poskytovat dál do místních sítí a v rámci třeba ekologického bydlení, a budeme o tom za chvilku taky mluvit, které se bude stavět podél našich cest. Takže energetická soběstačnost, pojďme dál. Tady vidíte, že to není novinka. Vidíte, že tohle vozidlo už v roce 1970 jezdilo po měsíci. Vidíte, v každém kole byl elektromotor, bylo poháněno solární energií, sluneční energií a prostě jezdilo. Víte, že u zrodu tohoto vozidla pan Anatolij Junický stál a byl a že se tady samozřejmě inspiroval. No a teď se podívejme na srovnání našeho osobního automobilu na pneumatikách. Myslím si, že tenhle ten exemplář, ne přímo tenhle typ, ale prostě osobní automobil máme každý minimálně v počtu jednom doma. Jedno takové auto nebo dvě takové auto máme doma. A podívejte se na ten motor, na tu obrovskou hmotu, na ten obrovské množství součástek, obrovské množství různých materiálů, guma, kov a tak dále, obrovské množství náplní, olej, voda, různé další náplně, různé druhy olejů. To tady musím říct, že tady není chlazení a není tady převodovka, takže toho motoru je půl, ale přesto vidíte, že to je prostě značná hmota, velmi složitá. Pro dámy připomenu, že nákup dáváme tady ze zadu toho auta a motor je tady vepředu pod tou kapotou. Když to odklopí, tak tam uvidíte tohle monstrum. No a naproti tomu my máme takovéhle elektromotory na každém kole, tak jak jste to viděli u toho lunochodu. Na každém kole máme elektromotor. Každé to kolo je zabezpečeno proti vykolejení, celý ten systém je
je velmi, velmi bezpečný, k tomu se za chvilku dostanu. No a pokud budeme srovnávat energetickou náročnost, tak při 150 km rychlosti, pokud vezeme 3 pasažéry, stejně jako v osobním automobilu, tak asi víte, kolik spotřebujeme litru nafty nebo benzínu v osobním automobilu na tu rychlost. U nás ta energetická náročnost, pokud bychom to přepočítali na kapalné palivo, je 0,35 litrů na 100 km, což je 24 násobně nižší energetická náročnost než u automobilu na pneumatikách se spalovacím motorem. Takže tady to je odpověď na otázku, jestli stačí takovéhle turbíny větrné a takováhle fotovoltaika na těch tratích, protože my samozřejmě nejsme napojeni přímo na ty elektromotory, ale přes akumulátory. My dobíjíme akumulátory a ty akumulátory jsou samozřejmě jsou to akumulátory nové generace, které jsou recyklovatelné a tak dále, ale pokud bychom to srovnali s akumulátory, které dneska používáme v elektromobilech, to znamená ty nerecyklovatelné a ty s tím malým výkonem, malou činností, tak už jenom tady by nám stačilo na jedno nabití, bychom ujeli při těch parametrech 800 km. 800 km na jedno nabití. Ale znovu opakuji, naše akumulátory jsou koncipované jinak. No. Nehodovost. Myslím si, že tady to je zase téměř beze slov, a o tomhle mluvila taky Janička dopoledne, tak to velmi rychle jenom zopakuju, přejedu. U nás na silnicích zemře 1,5 milionu lidí ročně. Znova se obrátím na slova pana Anatolia Junického, když on mluví o tom, že před 20 lety to bylo jenom 0,5 milionu osob ročně. Takže tady vidíte, jak ta doprava prostě bobtná, nebo jak se zvyšuje počet automobilů, zvyšuje se počet našich cest, zvyšuje se počet samozřejmě i lidí, a tak se zvyšuje samozřejmě počet, nebo zvyšuje se nehodovost. A pokud bychom si představili, že, jak jsem říkal, prostě v tom roce 2030 tady bude dvojnásobek automobilů, tak to se samozřejmě odrazí i na tom počtu nehod. Zkusme si představit, že každý z nás v tom automobilu sedíme, ale pojďme myslet na naše děti. Já mám 6 dětí a většina z nich už je dospělých a většina z nich už se dopravuje automobily a dopravní prostředky. A tady už nebudu mluvit dál, prostě já, když jedem, když jsem třeba do Chorvatska, tak mám strach, tak prostě mu volám, jestli už dojel, jak dojel a že jestli to bylo všechno v pořádku. Pamatuju si jednu cestu do Prahy s kolegou investorem, bylo takový pochmurný počasí, byl takový taková břečka, takový sníh padal na dálnici, před náma kamiony, měl plný sklo, řídil on, měl plný sklo toho sněhu, toho tekutého sněhu, stírači to nestačili brát a když chtěl předjíždět, tak ono od těch kol, když předjíždíte ten kamion, tak toho lítá ještě daleko víc. Takže pak, když jsme dojeli, tak on mi za hodinu volal a říkal, tak tohle jsme přežili. tak ještě za hodinu to rozdechával a není to opravdu jednoduchý. A je potřeba si uvědomit, že to je velký nepřítel nás všech, nejenom co týče ekologických dopadů, ale přímo ohrožuje naše životy. Takže tam jenom jsem se zapomněl zmínit, ale Janička o tom mluvila, pokud bychom to srovnávali s válkami za posledních 100 let, pokud to rozpočítáme na jednotlivé roky, tak zemřelo ve válkách
jenom třetina lidí, třetina oproti tomu, kolik jich zemřelo na silnicích. Ekologická kompatibilita. Já tady kouknu na hodiny, tak hodiny nám utíkají. Tak to jsme trošku svižněji, o tomhle mluvila taky Jana Janíčka, takže snad jenom absence výfukových plynů, škodlivin z posypových solí, asfaltových povrchů a opotřebovaných pneumatik. Musím říct, že z opotřebovaných pneumatik, respektive z pneumatik, u většího osobního automobilu toho lítá, myslím, pevných částic, které jsou neslučitelné se životem, lítá 1,7 násobek toho, co z výfuku. Takže myslím si, že tohle aspoň pro mě byla méně známá skutečnost, ale prostě není to jenom spalováním, ale je to také třením asfaltu o pneumatiky nebo naopak. Samozřejmě to asfaltování, to, co nás zbavuje možnosti pěstovat zelené potraviny, aby nám vyráběli kyslík a tak dále, potraviny, tak to je další věc. Ale jak říkám, slíbil jsem, že to přejdu rychleji. My jsme držiteli ISA 14001, co se týče environmentálních pohledů na naši dopravu a vůbec na výrobu a projekci. Jako jediná dopravní technologie, to ISO už bylo dvakrát auditované, audituje se každých půl roku, je to velmi přísné, jsou to velmi přísné audity a vždycky jsme uspěli. Myslím si, že úplně s přehledem prostě tady není co v podstatě hodnotit. Pojďme dál. Víte, že jsme se stali součástí programu OSN a já jsem tady ten slide dal proto, abyste se podívali na to, jak v materiálech OSN jsou shrnuty výhody naší technologie. Já nevím, já bych tady mohl aspoň některé ekologická kompatibilita, o tom jsme mluvili, bezpečnost, investiční náklady, nízké provozní náklady, rychlá investiční návratnost, životnost. Životnost našich strunných kolejnic je 100 let. Budov, to má stanic, životnost stanic je 30 až 50 let, to známe. Rychlá realizace, výstavba, o tom se mluví, jednoduchá konstrukce, energetická soběstačnost, komplexnost, řešíme všechny druhy dopravy, jak nákladní, tak osobní, jak vysokorychlostní, tak městskou. Globální charakter projektu, představte si Transnet, to znamená pavučinu našich tratí po celé zeměkouli, komfort přepravy, to je prostě, vždycky říkám, představte si napnutou strunu a co může být rovnějšího než napnutá struna. Stačí. Možnost realizace téměř v jakémkoliv terénu paralelně na dopravu navazuje i ekologická energetické soběstačné bydlení. Příznivé sociální dopady, nerealizují se komunikace, technologické komunikace ani inženýrské sítě, vysoká přepravní kapacita, mimoúrovňová doprava řeší zácpy, minimální zábor pozemku a tak dále. Já už to nechám. Je to opravdu hodně a myslím si, že to tady nemusíme všechno říkat, všechno číst. Ono, kdyby to byla jedna výhoda, kdyby to byla jen ekologie, ekologická kompatibilita, kdyby to byla jen investiční návratnost, investiční náklady, myslím si, že to by stačilo k tomu, aby jsme uspěli na světovém trhu. No, tady vidíte, jak vypadá tohle je konkrétně Dubaj, nejmodernější město světa, jak vypadá dopravní systém v Dubaji. Já vám tady ukážu, tohle je dubajské metro. Vidíte, že je na podpěrách, je tam z malé části, jde pod zemí, většinou jde nad zemí. To jenom my v Praze jsme tak bohatí, že si můžeme dovolit metro pod zemí, ale to samozřejmě se zjednodušuju. Takže tohle to je nejmodernější dopravní systém světa. Musím říct z vlastní zkušenosti, a tady to možná i je vidět trošku, že po druhé hodině v Dubaji, která má 5 milionů obyvatel a je na půlce své kapacity,
protože vidíte, že všude se staví, všude se buduje, tam se prostě buduje, buduje, buduje. Do 5 let bude mít 10 milionů obyvatel, ale už dneska ta přepravní kapacita nedostačuje, nepostačuje. Po 2 hodině prostě je to zacpaný a my jsme tam z jednoho hotelu do druhého jeli asi 3/4 hodiny. Takže je potřeba si zvolit správný čas anebo prostě zůstat v zácpě. No pojďme se podívat, jak to bude vypadat v našich městech, které budou vznikat podél našich tratí. A znovu opakuju, podél našich tratí. Tady není potřeba se soustředit na jedno místo, na nějakou malou rozlohu, ale po celé délce našich tratí můžou být, nebo budou takovéhle města s přízemními rodinnými domky. Já se ještě vrátím k tomu městu, pak se zase vrátím k tomu domku. Tady vidíte, že ta dostupnost z každého toho domku je samozřejmě, je to pěší dostupnost, jdeme tady po pěšinkách, jdeme tady pěšky, tady nejsou garáže u těch domů, prostě přijdeme pěšky sem a tady řešíme všechno, co potřebujeme. Buď to se potřebujeme někam přepravit, nebo tady přímo je škola, kde tam chodí naše děti, nebo tady je přímo nákupní středisko, nebo se prostě přepravíme do dalšího domu, nebo prostě někam jinam. A pokud žijeme tady a pracujeme, to znamená tady v tom zdravém prostředí, zdravém zásaditém prostředí, nevím k tomu, co bych tomu ještě řekl, bez exhalací, bez výfukových plynů a tak dále, bez toho, bez asfaltu, bez toho, co jsem před chvilkou jmenoval, tak ta dostupnost do 30 minut při 500 km a rychlosti našeho vysokorychlostního unibusu je 250 km. Takže 250 km my můžeme, pokud nechceme strávit v dopravě délek 30 minut, tak můžeme jezdit třeba do zaměstnání nebo do školy klidně 250 km nebo něco podobného. Takže bydlíme tady a pracujeme v ekologicky ne tak úplně výhodném prostředí, možná takhle bych to mohl říct. Pojďme dál. Takže takovýhle způsob bydlení pro nás pan Anatolij Nický připravuje. Je to ekologické bydlení, s energeticky soběstačné, to už jsem trošku naznačil, z těch našich tratí, kde 70-80% energie prostě nespotřebujeme, tak se bude zásobovat tenhle typ bydlení, kde, jak jsem řekl, budeme žít v takových přízemních nebo maximálně jenom z části v patrových domech. Tady je ten systém znázorněn i v horách, jsou to konkrétně Indické hory a vidíme, že to má hlavu a patu a že je to prostě řešení pro naši planetu. Tak a já jsem se tady dost zapovídal, pojďme teda rychleji dál. Takže tady vidíte stávající zájem našich politiků, vidíte, že už naši politici, konkrétně poslanci se byli se podívat na naši technologii, že jednáme v České republice, není to jenom o tom, že se o tom prostě jako jenom mluví, je to o tom, že připravujeme některé realizace, ale to si nechám zatím pro sebe, když nebude odloženo Expo 2020, tak už letos se naši politici pojedou na to podívat se mnou. Možná někdy jinde, když bude víc času, tak to víc rozeberu. Tady vidíte, víte co, na každého působí něco jiného. Já dostávám stovky otázek, jestli už o tom naši politici vědí, na to jsem odpověděl, jestli už se o tom u nás píše, jestli už každý prostě reaguje na něco jiného, jestliže
Jestliže tady pan Steven Seagal se prostě vyjádřil, tady u vás vidím něco, o čem jsem vždycky snil. Víte, jak výrazný, jak výrazné ekologické myšlení má pan Steven Seagal. A že to je fanda technologie Skyway. Myslím si, že na řadu investorů působí jenom to, že Steven Seagal prostě je nakloněn. Na některé investory působí i jeho excelence Dalai Lama. Vidíte, že on fandí technologii, dokonce se tam plánuje výstavba přímo u něho, u jeho rezidence. Takže tolik k významným osobnostem. Tady vidíme, že za necelých 5 let provozu jsme vybudovali, nebo respektive jsme zrealizovali, nebo pan Jinický zrealizoval 11 dopravních modulů. Nejdůležitější v současné době, nebo největší zájem je o kontejnerovou dopravu, o tom už jsem mluvil, pojďme dál. Jak to vypadalo v srpnu 2015, vidíte tady, konkrétně v Marina Gorce v Bělorusku. Jak to vypadalo loni, když jsme tam byli na Ecofestu, kde se mohl každý investor projet v našich modulech třeba několikrát a v několika modulech, v několika dopravních modulech, jak v Unibusu, tak v Unicaru, tak v Unibajku. Takže to je všechno k dispozici samozřejmě i letos na našem dalším Ecofestu. Myslím si, že za těch necelých 5 let je to obrovský kus práce. No a co nás čeká teď? Tady vidíme v Šarže naše inovační centrum, jak bude vypadat. Zatím je hotová tato první trať, je hotový ekologický dům, ten je tady, nebo téměř hotový, ale v podstatě hotový, on se dodělává střecha a připravuje se další, nebo respektive buduje se další trať, kterou vidíte tady, 2,5 kilometrová trať, těžká nákladní kontejnerová. Takže to je nejbližší budoucnost, tady vidíte další obrázky, obrázky už zrealizované tratě, která je hotová, tady vidíte snímek z dubajského tisku, jak oni se o tom píší, jejich sdělovací prostředky. No a tady vidíte, já už jsem o tom mluvil, my jsme se stali součástí programu OSN, programu udržitelného rozvoje. A já si tady nikdy neodpustím tuhle větu ze sbírky materiálu OSN, která pojednává o naší technologii, tak pojďte se tady se mnou přečíst perspektivy, které nabízí string technologie a zejména Spaceway, daleko přesahují hranice program udržitelného rozvoje a souvisejících projektů, včetně dobře známého Kyotského protokolu. Takže parametry, které nastavil OSN, které se samozřejmě opírají o stávající technologii, my daleko, daleko překračujeme. A neříkáme to my, ale říkají to experti OSN. To si myslím, že hovoří za všechno, za všechny ty výhody, které jsem jmenoval. Pojďme už se věnovat investicím, pojďme už se věnovat tomu, jakým způsobem my můžeme tu technologii podpořit, tu myšlenku podpořit. Tady bych chtěl jenom poukázat na to, že třeba firma Apple, Google, Amazon, Microsoft, Coca-Cola a podobně, Mercedes-Benz, pokud zůstane u dopravy, BMW, jakým způsobem oni rostou, ty úspěšné firmy, jakým způsobem se zhodnocují. Od roku 2000 vidíte tady prostě jejich nárůst. To je prostě o tom, kdo měl možnost si tady někde, anebo tady někde zainvestovat, tak prostě dneska to v žádném případě narituje. Nebudu popisovat, co s tím je všechno spojené. Tady máme investiční balíčky. Náš biznis za 2000 dolarů, stabilní za 1000 dolarů a tak dále, senior za 500 dolarů, start, to je ten nejmenší investiční balíček za 250 dolarů. Těch balíčků je řada. Máme nové balíčky 2020, to jsou balíčky
fungonové, které fungují nebo které platí, které budou k dostání nebo v nabídce do konce letošního roku. Máme tady další nové balíčky, fungonové balíčky. Tady možná některé z nich můžeme zastavit. Jsem tady trošku popsal. Tady třeba při investici, to co, pojďme si popsat trošku větší balíček, při investici 900 dolarů, to je 21 600 korun při kurzu 24 korun za dolar, dostaneme 29 700 podílů a nominální a nakoupíme majetek společnosti v nominální hodnotě 712 000 korun. No a pokud bychom se podívali jenom trošičku dopředu, ne jako u těch firm, které jsem ukazoval předtím, znova je tam dám, ne tady prostě mnohonásobek toho počátku, ale jenom čtyřnásobek jsem tady myslím počítal, ano, 4 dolary za, teď mi se ztratila šipka, sumu, ne, už mám, 4 dolary za akci nebo za podíl, při dividendě, 3% dividendě, tak tady máme dividendu 3,5 milionu. Pardon, 3564 pardon, amerických dolarů, což je 85 tisíc korun. Měsíčně to je 7 tisíc korun dividenda. To je za 21 tisíc korun investice. Pokud bychom se rozhodli pro vyšší investici, třeba tady to je 96 tisíc korun, to jsou 4 tisíce dolarů. Nakoupím 11 200 podílů, nominální hodnota 3 miliony 900 korun. Nominální hodnota, znovu opakuju, a při hodnotě, to znamená ke budoucnosti třeba 5, 10 let, i kdyby to bylo 10 let, ale myslím si, že za 5 let to takhle bude, tak pokud se vyplácí 3% dividenda, tak to je 19 680 amerických dolarů, to je nějakých 400, skoro půl milionu na naše koruny a měsíčně to je příspěvek k našemu příjmu 39 tisíc, skoro 40 tisíc korun měsíčně. Takže to jsou možnosti, které můžeme realizovat. Tady se diskonty pohybují na hodnotě 1:41 až 1:48 těch nových balíčků. Přesto si myslím, že balíček InnoTrans je pořád bezkonkurenční, protože tady máme u třetí tisícové investice a u všech dalších slevu, nebo respektive diskont 1:47 a prostě poměrně malé vyšší investice. Takže to je, koukám na čas, to je investice, co se týče našich investičních balíčků. Tady bych chtěl připomenout, tady jsem si udělal nebo okopíroval graf hodnoty firmy společnosti Tesla Motors. To je prostě Tesla Motors, jak víte, vyrábí elektromobil. V podstatě musím říct výrobek bez budoucnosti, protože jak víme, elektromobil jezdí na pneumatikách, to znamená ty škodliviny z těch pneumatik prostě kolem toho automobilu lítají, neřeší to zácpy, neřeší to asfaltování našeho povrchu, naší planety, neřeší to ani ekologii, co se týče spalování fosilních paliv, protože víme, že více jak 50% energie se vyrábí v tepelných elektrárnách. Neřeší to ani další problémy, které způsobuje likvidace autobaterií, těch akumulátorů. Takže víme, že ekologická stopa je 2,4x horší než u automobilu, než u aut se spalovacími motory. Takže znovu opakuji. Firma v podstatě bez budoucnosti,
má za 10 let udělala nebo zhodnotila peníze svým, nebo vklady, nebo investice svým akcionářům 28,5krát. No. Pokud bychom hodnotili naši technologii, která je, znovu opakuji, a opakuji přímo slova pana Anatolia Junického, která nemá na planetě konkurenci, nemá analog, nemá ani do budoucna, nemá prostě planeta jiné řešení než technologie String Transport. A pokud bychom zůstali jenom u, tady jsem uváděl příklad, jenom u podobného vývoje, jako má firma Tesla nebo společnost Tesla, tak se podívejme, jak vypadá naše, jak vypadají investice do našich balíčků. Investiční balíček Start za 600 korun měsíčně nebo 6000 korun ročně, teda najednou, pardon, nakoupíme nominální hodnotu, majetek v nominální hodnotě 138 tisíc korun a takhle by vypadala hodnota za 10 let. Pokud znova opakuju, by ten vývoj byl podobný Tesle a roční dividenda by byla 117 tisíc, což je 9 800 korun měsíčně. Další investice, už na to nemáme čas, já nevím, co já si tady vyberu, můj oblíbený Inotrans, to je nějakých 120 tisíc korun, 120 tisíc korun investice, nominální hodnota majetku, který jsem nakoupil za 120 tisíc korun za 10 let, může mít hodnotu 145 milionů korun, roční dividenda 4 miliony 300, a když to přepočítám na měsíční příjem, tak je to 362 tisíc korun. Nechám na vás další hodnocení. Tady vidíte, že naše investice jsou samozřejmě evidovány v databázi ISIN, váš majetek, náš majetek, každého z nás je evidován daleko bezpečnější databázi, než je třeba katastr nemovitostí. Takže to je, co se týče bezpečnosti. No a poslední snímek, když tady pan Anatolij mluví o tom, že světové silnice a především automobilová doprava je pravděpodobně to nejstrašnější lidský vynález. A teď už si pojďte sami odvodit, co bude znamenat, možná i díky koronaviru, možná i díky tomu, že jsme se teďka museli v tomhle období všichni zastavit a myslím si, že 80% lidí se zamyslelo velmi zdravě a 80% lidí došlo k závěru, že my tu planetu si tady prostě devastujeme. A že pokud tady máme řešení, takže velmi brzy se ty myšlenky, které prezentuje třeba sbírka materiálu OSN, ty myšlenky, které dneska v dubajském tisku se dočteme nebo i vidíme v dubajské televizi nebo v televizích Spojených arabských emirátů, že ty myšlenky velmi rychle přijdou na trh a velmi rychle se budou realizovat. Že tohle to je, řekněme, začátek, tohle to jsou, jakoby, řekněme, kostrbatý začátek. Dobře, tak teďka musím tady zopakovat ještě slova pana Anatolia Junického, další slova. My teďka potřebujeme už jenom dokončit. My potřebujeme to posunout už jenom o těch posledních pár milimetrů, protože tu dalekou cestu máme za sebou. My máme vyvinutou technologii, my máme zaplacenou tu technologii. A my potřebujeme ještě zrealizovat jeden ten poslední kousíček a to je showroom třeba, nebo prostě ty první tratě v Šarže. To je potřeba dofinancovat, ale potřeba ještě prostě se na tom společně podílet. Jsou potřeba peníze. Ono Anatolij Junický dneska už, jak naznačuje, nemá z toho strach, samozřejmě, protože těch potenciálních investorů, velkých investorů už je tam hodně, ale proč to neurychlit? Proč tomu nepomoct? Proč tomu nepomoct i tím, že pomůžu sám sobě? Tak, jak jsme před chvilkou o tom mluvili. Prostě Anatolij
překonal řadu a řadu a řadu, nekonečnou řadu problémů, potíží. Má to za sebou, on to zvládnul. On to zvládnul, si myslím, jeho nadlidský schopnosti a nadlidský síly, a nevím, jak to mám charakterizovat, omluvte mě za ty výrazy, ale prostě to, co on dokázal, tak není běžný smrtelník, prostě není tak jednoduchý to zvládnout. Ale on to dokázal. Teďka jsme v cílové rovince, teďka jsme v závěru. Pojďme ještě, pojďme do toho. Víte co, může to trvat chvilku, může to trvat třeba ještě rok, tak pojďme to zkrátit na tu chvilku. Pojďme to zkrátit na těch pár měsíců. Může se stát, že až se rozjede kontejnerová trať, nemůže se stát, stane se. Až se rozjede kontejnerová dopravní komunikace, až se rozjedou kontejnery v šarže, tak teď znova zase opakuju přímo slova pana Anatolia Junického, tak na to on už má zákazníky. Takže tam už se jenom podepíše a přijde a začnou chodit zálohy. Rozumíte? A když se uskuteční první obchody, tak se to pak najednou může sesypat všechno. Z celé planety, z celé Jižní Ameriky, z celé Indie. Rozumíte? Pak najednou se všichni probudí, protože zjistí, teď ono to je víc než desetkrát levnější, teď ono to je ekologicky, teď ono nám to tady neublíží, ono to neublíží naší zvěři. Teď myslím třeba na Tanzánii, tam se jim to moc obrovsky líbilo. Neublíží to naší přírodě a tak dále, a tak dále. Nebudu tady všechno opakovat. Takže můžeme teďka, řekněme, překročit ten práh, který nás vede do dopravní infrastruktury, můžeme udělat ten krok a stát se součástí dopravní infrastruktury naší planety, zatím takhle málo, ale pak to může jít velmi, velmi rychle, protože těch objednávek může být najednou prostě velké množství a pak postavit ty výrobní závody v těch jednotlivých zemí, to je otázka půl roku třeba toho jednoho výrobního závodu. Tam nás limituje snad jenom množství inženýrů a tak dále. Ale víme, že stavíme naši univerzitu v Šarže, která je napojena na americkou univerzitu. Takže to všechno je před náma a jestli to bude trvat půl roku nebo tři roky, hodně závisí, hodně záleží na nás. Pojďme se do toho všichni obout. Myslím si, že to, alespoň pro mě, já jsem to pojmul jako největší výzvu v mém životě před víc než třemi lety, skoro čtyřmi lety. A ani v nejmenším, ani o milimetr jsem od toho neustoupil. Naopak moje aktivity prostě rostou. Takže pojďme všichni do toho. Já vám moc děkuju, nechci dlouho přetahovat, děkuji vám za dnešní večer, děkuji vám, že jste věnovali pozornost dnešním i aktualitám, i prezentaci naší technologie, i třeba pro někoho opakování informací, které jsou třeba už delší dobu známé. Přeju vám krásný večer a moc se těším na další setkání. Nashledanou.